get some tequila. Takže pozor, já vás vítám další videa. Dneska tady máme aktualizace s tím, že jsou to, jako by řekněme, dvoje aktualizace. A je to z důvodu, protože jsem nestíhala škola a tak dále. Teď jsem přijela z adapťáku a jo, prostě se na to budeme vrhnout. Vezmu teda dvoje, je tam nějaký race v tom cirkusu a tady ten, jako za dnešek, byla přidaná mapa a je takhle upravená. Upřímně, mě to strašně irituje, tady ty vykřičníky, je to strašně jako velký, a za mě až moc, nebo je to takový, já nevím, jediný, co se mi na to líbí, že si nakliknete a vám se vám na mapě jakoby ukáže, jakým směrem máte jet, to je skvělý a myslím si, že to je teda, wow, jakože fakt velký pokrok, že konečně do RPG hry prostě přidali něco takového, že si prostě nakliknete na mapu a vidíte, kam na mapě se vám ukazuje, kam máte jet. Co se tam je to za světlo? No, podíváme se. Tak jako, to mohlo to být o něco jako dřív si myslím, ale každopádně je to tady. Koukám, že horse, jak to je myšleno horse? Nevím. Home stable. Jasný, klasika. Tam tady to fakt jako by ty daily všechno za to, takže když to dáte takhle. Srdíčka, to se dá taky vypnout. To je nahoru dobrý, že se to dá vypnout. Tohle teda nic nedělá, mi připadá. Ale nevím, to je... A! Narazila jsem. Super, můžete vidět i ty lidi z party. Každopádně nevím, jestli je to přes celou mapu. Jestli to je přes celou mapu, tak to bude skvělý. Info, to jsou nějaký... Jasný, to jsou nějaký nakecání. Daily competition. Jasný, complete quest. Rozumím. To jako... Jo. Je to vylepšení, aspoň nějaký taký menší. Já nevím, kam už jsem jela ani, jak jsem koukala na tu mapu. Nebylo to někde blíž, mě připadalo, že to bylo blíž. No, každopádně nevím, co to bylo. A byly přidání teďkon trakéři? Asi, nevím. Prostě to nemá rasa, teď si úplně nejsem jistá. Jo, tady je ta moje. Jo, a pak je tady teda tenhle ten questík a to teda nevím moc, co je. Každopádně se tam budeme asi podívat. Jo, a co se tam budeme podívat? A pak se koukneme na ty nový koníky s tím, že co jsem tak četla minule, tak bylo upravený nějaký bugy. Musím si vypínat ten Discord, já na to strašně zapomínám. Jo, takže to si musím... To jsem taková roztěkaná, já se omlouvám, já se musím nahodit do toho natáčecího módu. A celkově teďkon už to bude prostě lepší a měl by být čas i pořádně jakoby na to natáčení, nebo neměl by být takový problém si po škole najít čas a energii. Každopádně nebudeme chválit den před večerem. Ne. Prostě uvidíme, jak to všechno bude. Každopádně by to teoreticky mělo vycházet. Sice teďkon už začneme psát různý testy a tak, ale ta škola je prostě krátká, takže je to prostě mnohem lepší, než když jsem se každý den vlastně vracela v 5 hodin, v 5-6 hodin a pak už fakt ta energie nebyla, ale teď je to prostě lepší, takže jo, takže se budu snažit, budeme natáčet Laru. A přemýšlím, že už možná začnu do Walking Dead, s tím, že o Vánocích by už mohl být nový počítač. A což by bylo skvělý a mohlo by to být úplně, jo. Rozjeli by se hlavně streamy a tak. I když vy jste fakt jako skvělí a chodíte na streamy, i když se to seká a trénujeme, tak vy prostě přijdete a to je něco skvělýho a fakt jako děkuju. Tak, co je tady to za světýlko? Já už vím, co to je za světýlko, jasně, já už to chápu. I get it. Musíte na mě pomalu. Tak to je dobrý, to je hustý, to je vychytaný, vy to i vidíte takhle. No tak to je skvělý. Tak, a teď je tady někde ten quest. Tady u tohohle blbouna. Jo. Tak, ukaž. On to asi úplně... Memories of dreams. Jo, vím, že byl ten race teda znova. Jo, tady ten šílený race se zlatým koněm. Oh my god, to je skvělý. To je hezký kůň. Já chci toho koně, co je přede mnou.
Tady to vždycky říkám, to je jak na drogách, prostě tenhle ten race minulem, to je prostě... Už jít. Mně se líbí, ale ten koník, tady ten je krásný. To je zvláštní zlatý kůň, prostě já se na to nemůžu... To je divný. Je to divný ještě, jak to má ty odlesky, ale... OK, OK, Star Stable týme. Proskočíme. Ale tady ten race už myslím, že tady byl úplně stejný, takže... To jakoby není nic moc nového, budeme se spíš podívat potom... Budeme se spíš podívat na ty nový koně. A já už si konečně nějakýho koupím, nevím jestli teda v tomhletom videu, ale... Ale podíváme se na ně minimálně. To připomíná takový ten míček z Toy Story. Takový ten typický, víte, s tou hvězdičkou. A dobře, tady tenhle ten pidi hrádek. Oni prostě vzali ten hrad a jako data, myslím. A pak to hodili takhle sem. I don't know why, but... OK. Kolik kol se tohle jezdí? Když už to jdeme po druhý. Ne? Ne, jdeme to po druhý? Snad ne. Zase se omlouvám. Propadnul ten kuň. Shit. Další míček. Jo, asi říkám, že mě to trefilo. Au. Tak. Já tohle asi zrychlím, protože já jsem to ani teoreticky neměla jezdit. Halo, já nemůžu skákat už, jo? Hop. Jo, a tady bude takový to konečný, že naskočíme na ten míček. Hop. Jo. To se mi líbí, jak jsem dali tenhle ten krok, třeba tamhle ten... To má hustý oko. Lol. To je jinak divný, jak tohle to prostě někoho mohlo napadnout. Já takovýhle... Tamhle to světlo, jen tak prostě. Já takovýhle prostě věci, nebo když jsou takovýhle šílený v nějaký hře a tak, mě by se jímalo, jak to tyhle ty lidi prostě napadne, to je smíšení na všeho prostě. No. Tak. A to je teda asi všechno, aspoň jsem si teda vzala koně, který... Butterfly Race? Ne, to, tak to nebudu řešit. Že jsem si vzala aspoň nějakýho koně, který není vytrénovaný. Tak teď... Jo, tohle je ta novinka. Tohleto. To jsem hledala. Tak, zkusíme tam jít. To je, že nám jako bude věštit. To byl ten trailer na Facebooku, který vypadal strašně zajímavě. A já jsem teda myslela osobně, že to budou příběhový questy a nebyla jsem jediná. Ale bohužel, to je strašně... Dáme Mysterious. To je strašně zvláštní. To oko prostě, jak má ty oči, to je divný. Jedno má víc otevřený a jedno méně, to je divný. No, on vám tady bude říkat nějaký takovýhle kravinky. Jsem si myslela, že tam bude dávat nějaký flashbacky, řekněme, nebo něco. Tohle je spíš asi možná nějaký klíč k třeba příběhovým questům, jak to bude pokračovat, nebo tak něco. Já jsem to nečetla upřímně. Ani nějak jako úplně moc zájem nemám to číst. No, pojďme se podívat na ty nový koníky a pak to ukončíme. A jo, já budu stříhat, to vám může být úplně jedno. Nebo ne úplně jedno, prostě, I don't know. Já jsem fakt nějaká přímě unavená z... Ne, Goldsporku ne. Z toho adaptáku, když to bylo... Byla to sranda celkem. Ale jsem taková, víte, po těch dnech prostě taková, těším se do svý postýlky na pořádnou sprchu, kterou jsem ještě nestihla. Já jsem se rychle najedla a šla jsem natáčet a právě až to budu sestříhávat, tak ne, až to budu renderovat blbnu, tak půjdu do sprchy a bude to úplně, pak asi budu spinkat, jak to tak vidím. No, jo, to teda upravili i takhle nad tím, fajně. A tady jsou teda. Ten tady byl, oh my... Oh my gosh, tenhle je krásný. Monster. Tenhle je fakt hezký. To je hnědák prostě, jakože a já fakt hnědý koně ani moc nemám. Tady ten. Ten se mi líbí, ale... I don't know. Jako je hezký, ale... Nevím, jestli je to úplně můj typ. A klasicky černý, tak to není asi úplně nic moc... Jakoby pro mě černá je spíš, když nevíte, jakou barvu si fakt jako koupit u nových koní, tak prostě černá je taková typická.
černýho asi ne, tady je takový moc obyč, to už bych radši si koupila, za mě je to můj osobní názor, tak prosím, abyste se neurazili nebo tak něco, nebo špatně pochopili, tak i to je jenom můj osobní názor, takže tak. Ten hnědej mi přijde zajímavý a tenhle ten taky není špatný, ale já mám taky pocit, že se mi líbil nějaký ty, co bylo z těch z té první trojice, nějaký víc. Ale uvidím. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, omlouvám se, že byla taková dlouhá pauza. A jo, já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali zase někdy a zatím čus!